Tak jsme se pustili do pokračování. Jdeme dělat schody, jdeme pokračovat se schodama. Tu se hnal pomocníky, to bude od ruky jedna báseň. Jeden se zhotovej, teď mě čeká ještě na druhé straně. Pak nastartuju hoblík, hobluju to a mám pro dnešek hotovo. Ta schodnice je hotová. Zase jsem to samozřejmě trochu podříz, že mi to trochu ujel ten řez. Nevím, jestli to praxí nebo tím, že jsem prostě levej, ale myslím, že to je jako v únosné míře, že to tolik vadě nebude. Tak pro dnešek padla. Je to zase jako ten první jen tak nahrubo, protože to je trám proříznutý na cirkulárce, takže to je jako, to kdybych měl ohoblovat do hladka, tak uberu hodně materiálu a myslím, že ono se to bude opalovat ještě a to se vždycky ty třísky opálí nebo ty a bude to v pohodě. Takže pro dnešek hotovo. Ahoj.